Tak jak říká Henry Miller, tak jako svět neumírá jinak, když skrze mne, tudíž svět a zrcadla neumírání, takže v podstatě jakmile umřu všechno ostatní, může vlastně žít. Tak, hrdina, to je tak samozřejmě taky. Někde ve mně je hrdina, muž ocelových svalů a železných nerv. Hrdina, který zachrání dítě z hořícího domu. Hrdina, který vyrve tonoucího z divokých peřejí dravé řeky. Hrdina, který pomocí malé ruční atomové bomby odpálí meteorit nesoucí zkázu téhle planetě. Ano, někde ve mně je hrdina. Muž ocelových svalů a železných nervů. Až přijde jeho čas, tak se ukáže. Ale do té doby budu dál. Я буду тебя.